tady pan Odvárka. Je to dobrý. Podíváme se na novinky tady, co nám přinesl tento týden. Milenec už není v módě, že nám stačí flirtování přes SMSky, to mě taky vyhovuje. Prosím vás, proč nám imponují muži s vadou na kráse? A hned jako první jsem tam psaný Jan Kraus, Jean-Paul Belmondo a Radek Štěpánek. A jakou vadu na kráse? Jako? A kde jako mám vadu? Nevím o tom. Dál. Žena přišla na vlastní pohřeb, šokovala manžela, který si na ní najal vrahy. To se nedivím, že ho šokovala. To je... Prosím vás, tohle je pěkný, to je tady ze stránky Zvrátěný humor SK. Cítíš se osamelý? Chceš zažít nenormálnu žůrku? Napiš SMS v tvare kokoti a pošli na číslo 158. Takže to by bylo pro dnešek všechno.